Jsem to nebyl, ale bylo to prostě auto, ale když už jedu někam dál na sraz, tak si to vozím za sebou jakoby na podvále. Ty favoritiacké predsa boli to také gauče. Každý si tu nájde to svoje, či už veterány, či už oldtimery, či nejaký tuning, alebo tie drifty. Prichádza ten, nie že boom, ale nazvem to trend, kedy znova ľudia začínajú upravovať tie autá a vystavovať to tým ľuďom. Partnerom tohto programu je AMTS Slovakia. Vítajte v pavilóne G, kde sme si odchytili majiteľa tohto stroja Jarka. Jarek, povedz mi niečo o tomto aute. Ahojte, tak toto auto je Škoda Favorit z roku 92. Má to vlastně motor původní 13 stovka předána na 16 stovku. Lak to má ze vzorníku Audiny a kola Ozeta, odsečaloněný interiér, má to udělanou hudbu a tak nějak je to celkově uděláno obrazu mému. Prečo právě Favorit? Bylo to moje první auto, sice ne tohle, ale tak nějak bavilo mě to a bylo to cenově dostupné auto a tak nějak vlastně je to potom chytlo a začal se to investovat. Vlastne v rámci toho prvého modelu Favorit si sa dostal aj nejako k tým autám. Tak, přesně. A teda bol to aj tvoj sen, áno? No jsem to nebyl, ale bylo to prostě auto. Chytlo mě, jako líbilo se mi upravování aut, tak vlastně upravil jsem to, co jsem měl doma, že jo, a to byl Favorit. Áno. A toto konkrétně je to tvoje prvé auto, alebo? Ne, tady toho jsem koupil už v nějaké evoluci, protože jsem ho sledoval tím, že jsem sledoval upravená auta a objevilo se jakoby už v nějaké té evoluci, tak jsem se ho koupil a potom jsem ho časem předělal tady do téhle podoby. Takže tá práca je celá tvoja a nejaké tvoje crew, áno? Tak, jako většina té práce je má s mýma kamarádama, sám bych to určitě nezvládl, to musím podotknout, ale lak a interiér se nechával dělat, ale jinak zbytek jsem si dělal, jako dělal já s přáteli. Koľko trvá časovo spraviť takéto umelecké dielo? No podle dostupných možností a financí, že jo, to je důležité. Takže když má člověk finance a možnosti prostory, tak si myslím, že to jde určitě rychleji. Ale já to auto mám 10 let, takže ta transformace trvala jakoby dlouho, aby se vlastně ukázal tady v téhle podobě. Čo bola taká nejaká najkomplikovanejšia práca na tomto aute, alebo čo ti dalo zabrať najviac síl? No, myslím všechno kolem té karoserie, to je prostě pro mě věc, kterou nerad dělám, broušení, hlazení, chystání, to prostě nerad dělám a tohle je pro mě věc, která mi vždycky trvá, protože to co nejvíc oddaluju. A ty vlastne využívaš toto auto len ako statické, teda na vystavenie, alebo aj na ňom jazdíš? Řekl bych, že to je taková víkendovka, ale nejezdím s tím daleko, jezdím s tím vlastně jenom kolem bydliště, ale když už jedu někam dál na sraz, tak si to vozím za sebou jakoby na podvále. A teda tvoja dailina je, alebo tvoje auto? Moje dailina je 5-ková řada BMW. OK, a s tou si spokojný? Jo, je to pohodlné. Dobre, ja by som prešiel na ten interiér, ktorý je fakt vyšperkovaný. Čo vlastne, ak začínaš robiť ten projekt a napríklad zoberieš si interiér, na čo sa treba zamerať, alebo ako to začať robiť? Já jsem to nechtěl už osobně měnit jakoby k jinému autu úplně, chtěl jsem to zanechat tak. Favorit je hranaty, a mně se líbí ta hranatá palubovka. Takže jsem s tím moc nechtěl jakoby hýbat, že někteří tam dávají třeba z palubovky sfericky, ale jsem chtěl zůstat u toho Favorita. Jediné, co jsem změnil vlastně, tak jsou přední sedačky. Ty se mi moc favoritiacké přední nelíbí, takže jsem použil ze Suzuki Swift GTI. OK, ty favoritiacké predsa boli to také gauče. A vlastně ten Swift je tak nějak velikostně stejný, takže si myslím, že do toho auta perfektně sednou jakoby vizuálně, než nějaké univerzály. Máš tu taktiež vzduchový podvozok? Ak mi to vieš nejako vysvetliť, lebo tento kanál sledujú aj ľudia, ktorí sa nevyznajú do tej tuningovej scény. Je to vlastně, vzduchový podvozek funguje na normálních tlumičích a místo péra jsou dvě přiruby, které mají mezi sebou vzduchový mě. Do mě vede hadice se vzduchem
A já to mám již teďka první rok ovládané jednotkou od R-Ridu z Polska. A jinak předtím jsem to měl na manuální ovládání vzduchu, přední, zadní náprava, teďka už mi to hlídá všechno jednotka. OK. Akurát pozerám na to vozidlo a mne sa páči každý detail, ale možno ak by si vedel vystihnúť jeden detail, ktorý sa ti najviac páči na tomto vozidle, či by to bolo? Já si myslím, že celkově to auto povznesla ta barva a ta kombinace barev nám. Áno. Dobre, povedz nám ešte o tomto evente AMTS. Si tu prvýkrát, alebo? Na AMTS jsem poprvé, vždycky jsem o tom neže snil, ale bylo to pro mě jakoby nějaký ten pomyslný vrchol tehda, když byly jakoby všechny ty srazy, jak jsem to sledoval. A dlouho jsem to odkládal, ale nebyla taková ta možnost a teďka, když jsem se vlastně jakoby tady s klukama z Czech jsme se tak rozrostli z Lower United, takže už jsem říkal, že už nemůžu odolat a minulý rok jsem teda nemohl a tento rok jsem říkal, že už musím. A ty pocity? Je to skvělé, je to obrovské, krásné auta. Myslím si, že ta úroveň těch aut je tady prostě neskutečná a celkově ta akce na takové úrovni a přece jenom už to dělají nějaký pátek. Presne tak, aj keď si všimneš, tak každý si tu nájde to svoje, či už veterány, či už oldtimery, či nejaký tuning, alebo tie drifty, to je tiež zaujímavé. Takže je to taká univerzálna akcia a fakt, že je aj pre malých, aj pre veľkých, pre každého, pre rodiny, takže super. Čo sa týka akcií v Čechách, ako to u vás vyzerá na scéne? Alebo ktoré sú tie také najväčšie highlighty u vás? No tak musím highlight je naše trojhady v Ostravě, potom určitě Car Prague Festival, Dub Gang, potom kluci v Kladní dělají sraz určitě nádherný. Já nechci na nikoho zapomenout, máme tam super skupiny, co dělají velké srazy, ale teďka tak na rychlost nemůžu vzpomenout, co tam ještě máme. Ale jako myslím si, že ta scéna se v České republice zvedla. Nejenom v České republice, myslím, že aj v okolí. Áno, to určite áno. Ja si myslím, že aj tú poslednú dobu prichádza ten, nie že boom, ale nazvem to trend, kedy znova ľudia začínajú upravovať tie autá a vystavovať to tým ľuďom, pretože často pár rokov dozadu to mali len v garáži, išli sa s tým previesť víkendovo, ale kde si to fakt o tom ukázať, pretože nevidíš to bežne v premávke, napríklad aj takéto vozidlo. Takže toto určite oceňujem aj ja. No a mňa ešte zaujíma, čo je taký must-have, alebo také tie veci, ktoré si berieš na zraz určite stále. Okrem teda tohto auta. Tak pokud chce, tak určitě přítelkyně vezmu vždycky rád sebou a dobrou náladu. OK. A teda ešte E61 a nejaký Vauny. Tak. OK, priatelia. Toto bol Jarek, ja mu ďakujem veľmi pekne za rozhovor a my ideme ďalej. Čau.